No a co ty? Jsem zrušená. Asi vím, co mi chceš říct. Volker je ďábel. O tom není pochyb. Dneska jste si udělal pár nepřátel. Tak to mě vážně mrzí. A opravdu se nevyplatí v čemkoliv ho podceňovat. Tak se zdá, že už máte partnerku. Zvláště pak v oblasti počtu jeho milenek. Volker Texas Ranger. Každé odpoledne na Nova Action.